Marko, vítám tě nakladně, máš za sebou první trénink, jak je tvůj dojem? Děkujem. Dojem super, no já jsem hlavně rád, že jsem tu, že můžem zajtra hrát a určitě šťastný. To byla asi moje druhá otázka, kdy poprvé nastoupíš, takže můžeme se těšit, že už zítra nastoupíš. No a verím, že všechno dobře dopadne a že zajtra už budeme moc hrát. My jsme to začali řešit poslední dobou, ono se to zobehlo všechno tak rychle, já jsem ještě ani včera po obědě jsem nevěděl, že budeme cestovat sem a nakonec se to všechno dobehlo, možná to je dobré, zajtra už budeme, doufám, že zajtra budeme hrát a já jsem len šťastný, že tu můžem být. Máš nějaké známé v týmu nebo máš nějaké kamarády tady u nás? Ne, nepoznal jsem tu nikoho, poznám Ivana Majeského, byli jsme spolu v reprezentaci předtím, ale nepoznám tu nikoho zatím. Pane Zajíci, máme novou posilu útočníka Zagrapana, co na ní říkáte? Tak Zagrapana určitě známe z předcházejících sezon i z téhle fáze. Víme, že jsme v nelehké situaci a proto jsme sáhli k tomu, aby jsme si ten tým dopředu posílili, hledáme hráče, který by nám mohl zvednout produktivitu, to všechno on by mohl splňovat. Kdy myslíte, že nastoupí do ostrého zápasu? No tak my jsme přesvědčení, že zítra do zápasu nastoupí a jak říkám, že nám pomůže opravdu tu produktivitu zvednout a že zapadne do toho systému i do té mentality našich kluků spoluhráčů. S tím souvisí další dotaz, jak se bude lišit zítřejší sestava oproti té karlovarské? Tak my úplně ještě přesně to nemáme dořešený, protože čekáme, máme jedno zranění, menší zranění, tak uvidíme, ale ty změny samozřejmě jsou díky tomu Zagrapanovi, že se dostal do týmu, tak převážně v pozici jakoby dopředu, kdy útočníci jsou připravení, Zagrapan bude hrát na středního útočníka a čekáme, protože Libor Procházka má menší problém s loktem, tak čekáme, jak dopadne on. Předpokládám, že očekáváme vítězství. My předpokládáme dobrý výkon, protože pro nás je strašně důležitý, aby kluci věřili prakticky tomu té cestě, která se nastoupila. Jo? Samozřejmě očekáváme my velkou podporu od diváků a to, že jsme jejich Kladno, že nejsme v tom boji sami a samozřejmě, že naším velkým přáním a záměrem je vítězství a bodování.